Sazka platí za největšího podporovatele sportu mládeže u nás. To, že je také hlavním partnerem České olympijské nadace, spolu úzce souvisí. Největším posláním nadace je totiž zpřístupňování sportu těm dětem, které by se jinak ke sportu nedostaly. Rodiče nebyli schopni vychovávat vnučku, takže jsme si ji soudně nechali dát do naší péče. Natalce dává sport určitě zodpovědnost sama k sobě, k tomu kolektivu, s kterým teda je pohromadě na basketu, a že hlavně má smysl do života, že něco v životě může dokázat. Tedle těch příspěvků, kterou dostáváme, tak Natalka si uhradí veškeré příspěvky, uhradí si soustředění každý rok a i oblečení a věci, co potřebuje k tomu sportování. Boty, pak chraniče na lokty, tak jsem měla chraniče na kolena, kraťasy a trika různý. Tuhle podporu si myslím vnímáme všichni, jo, trenéři, jo, klub, prarodiče, kteří se o ní starají, a určitě jí to pomáhá i v motivaci do toho sportu. Jde část peněz ze sázek na sport je úplně ideální a já si myslím, že to je nádherný řešení, nádherný nápad.